jsme rádi, kdo si našel cestu sem k nám na Kopaninu na poslední domácí utkání, tak určitě neprohloupil kromě dobrot a doufám skvělýho fotbalu. I počasí vyšlo. Celá první minuta, vidíme první bránku dnešního utkání, střídí její hostující FS Libuš, která se tak máme tady vyrovnání na 1-1. Srovnává na 2-2.
90. minutě. Autorem branky, pokud se nepletu, hrá číslo 19, další hráč Ondra Bajar. Stav utkání FC Pekáč.